já jsem Maki a vítejte další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady opět máme tohleto fashion, protože minule se na to extrémně líbilo, což vůbec se nedivím, já jsem si to pak zahrála taky Cyrus. A vážně tady máme holiday break. Jakože jdeme na dovolenou. Bohužel je pravda, že fakt je tam málo věcí, ale mně se to líbilo i tak, takže jsme si to zahráli. Nebo chtěli jsme si to zahrát znova? Nevím upřímně, co bych si vzala jako na dovolenou vánoční. No asi jako, že bychom jeli někam vole na lyže, ne? Bych čekala jako... No já to taky tak jako vidím, jakože no, dovču takovouhle. Co bych si vzala na sebe, kdybych jela teda nahoře? Samozřejmě nevím, já se vidím úplně jako, že bych vypadala tak jako nic moc v oblečení, jo. Ale jako takhle zase, když jako to, tak bych jako šla do něčeho hezkýho, chlupatýho a tak. Něco i barevnějšího. Možná jo, já mám celkem ráda barevné věci. No ale samozřejmě hodně z vás se vám to pak jako extrémně líbilo, co si vůbec nedivím, pak je to dobrý. Víte co, já si vezmu, jo, a tak, ne, no už je to. To dáme, jak bych to dala třeba do hnědý, jo. Vůbec nevím, jakou barvu byste k tomu dali? Já vůbec nevím, ale jediný, co vím, no. Že jsem se teďko koukal, no. Jestli náhodou není nějaká možnost třeba, já nevím, jít do toho VIPčka. Víš, no. Kolik to stojí, to VIPčko? No. Ono to stojí 800 Robuxů. No, tak to mě poser, teda. Takže to já nic kupovat nebudu, omlouvám se. To nemá fakt jako význam. Vůbec se nedivím. Hej, já si chci taky vogo sednout. Ježišmarja, vážně, když už tam člověk chce jít. O můj bože, tak si uděláme make-up. Už jsem se s tím aspoň naučila, že jo, minulé, teda ty make-upy jsou hrozný, jako vůbec se mi to většinou nelíbí, ale to nevadí. Nevím proč, ale asi nejvíc za mě, nevím, jak se to blbě načítá, že taky hodně pomalý, se mi líbí spíš tyhle ty, jo. Jo, takhle to necháme třeba, jo, teďka doufám, že tu hlavu, že jo. Hlavně si nesmím zapomenout vyměnit pleť, protože... Zrovna jako nechci bejt jako šedivá, že jo? Nechceš asi bejt šedivá? Jakože nechci. Pokud se nemýlím, teď když jsem to hrála s Iris, tak se mi v celku líbilo, že tam byla holčina a ona měla jakože, já jsem si nechtěla stoupnout, měla tenhle ten účes a zároveň do toho danej snad tenhle ten, ale úplně do stejný barvy, což se mi jako nepovede, jo, takže to je takový napitel, takže tohle dám pryč. A vypadá to fakt luxusně, ona tam myslím, že měla do černa, jo, takže vlastně to vypadalo dobře, i kdyby měla, já nevím, koště na hlavě. Ale bohužel já teda nevím, jako černý zase bych nechtěla mít, jakože barvu. Uděláme trošku světlejší, teďka předtím jsme měli celkem tmavší pleť, teďka necháme tohleto. Chtělo by to asi boty, líbily by se mi do nějaký teda do zelenkavý, protože máme i zelenou teda tu bundu, tak to máme takový podobný, ale zase jako vychytat tu barvu, to je strašně složitý, ale třeba takhle to je jedno. Jako líbilo by se mi, kdybych měla trošku více nadutější kalhoty, ale to tady není a bohužel klučiči si vzít nemůžu, což je taky na pytel. Tak si vezmeme... Takový na prd, no. Jo, přesně tak, je to. Na prd! Vezmeme si tady šálu, že jo, to vypadá taky v celku dobře. V celku bych si chtěla vzít i něco na tu hlavu, ale tohle, co je tady, tak je hrozný. Já si můžu vzít i šálu, cool. Jsi mi to okopčil? Ne, já ani nevím, že nějakou šálu máš, prosím, že já tě neposlouchám. Cože? Jak jako, že mě neposloucháš? No protože tady dělám si svoje vlastní outfity, buď za to ráda. A jo, já jsem, vezmeme si, to já tuhle hučku nechci, to má skoro, i když já si ji vezmu. Sice to má každý, ale to je jedno, já ji chci taky. Dáme to do trošku tmavší juhu. Já úplně vím, že Vinda mi řekne, že se mu to nelíbí. Máme bílý nechty, ty si klidně nechám. A já nevím, co byste ještě k tomu jako přidali. Asi jako kufr bych k tomu jako chtěla, jo? Nebo oni jako i tyhle ty naslouchátka, i tyhle ty klapky na ty uši jsou strašně hezký, ale necháme to s tímhletím. Možná jakože pití, protože jakože je zima, tak v tom máme jako kafe. Teda sice asi většina lidí to nepochopí, ale to nevadí. Ty ale jo. Na jednu stranu, já se ti přiznám, já se sám sobě líbím. Kde seš, Vendo? Tady. Že jsem fakt jako kočanda. A co to odhalený břicho? Však jsem sexoidní, ne? Jako ale, je zajímavé, že jsi fakt tak vysoký, to máš asi těma podpatkama, ale jako... No asi jo, asi jo.
Co jako? Jako dobrý. Na mě odhalená kůže až moc, ale jako vypadalo to dobře. Já si jako myslím. tohleto je takový jako do léta, no. Takže dávám ale jako hvězdičku. Ale jako dávám jí dvojku. Jenom. Já dávám dvě hvězdičky, protože ty to máš taky do léta, takže nedostaneš plnej počet. Já to nemám do léta, já to mám prosím tě nahoru, na ledovec, kdy na tebe krásně svítí sluníčko a ty chceš se ukázat v krásném světle. Ale tohle je hezký. No to je hezký, ale to je spíš jak kdyby to byla noční košile, takový to pyžamo. Prostě jenom, že má na sobě, víš, jakože to je hrozně uplíná tělo, což tím pádem ti bude zima jak sviň. Ale některý dámy to tak nosej. Což je divný. Jo. No, tohoto je jako kdyby si šla na večeři, momentálně na hotelu. Jako jo. Takže ne, dvě hvězdičky. I když tohle bych si tak, já jsem taky dala dvě hvězdičky. Ale jako má to hezký, jak má ty vlasy zrzavý a všechno do bíla, to se mi líbilo teda. Dobře. Tady nemáme obličej a... Tohle je takový nic moc, jako kdyby to nikdo nestih, no, takže asi ne. A má podpatky, takže taky dvě hvězdičky, takže taky nic moc. Takže já doufám, že jako budu první. Ale co se musí nechat? Takže vlastně tuhle tu hru obecně nevím, pro kolika lidí to je, ale vždycky to hraje strašně extrémně hodně lidí a pak si říkáte jako, ty vole, kdy už bude konec, jakože fakt extrémně. Co je tohleto? Já nevím, já dneska asi budu jako hodně... kritická? Hodně kritická. Hodně kritická, ale tak vám to asi nevadí, doufám. Určitě ne. Ta, tady jde kočanda. Vendo, já no ti vydám 5, ale... Proč ne? No, protože pro mě máš odhalený tělo, máš sukni a tak. Jeň se na mě podívej, pojď se na zadek, ano, a ještě bych čekala, kdyby to šlo, jo, tak Venda takhle zvedne tu sukínku. Samozřejmě, že ano. Tohle je spíš takový jako domácí. Toho, no, já jsem chtěl říct, že jdeš do postele, to je nic moc prostě. Domácí něco taky, jo, my jsme s Iris, myslím, že měli jednou, ježišmane, že jsi jako smutný, nebo něco v tom smyslu. Jak chodí? A tak se mi tam strašně líbilo, tohle udělala Iris a vypadalo to strašně hezky, protože jako zrovna, že kamarád se volá. Já si myslím jako, že jsem hezká, jako jo. Jo, seš ty? Jsem. Mně se moc nelíbí ty legíny k tomu triku, co máš pod tím. Tak sorry, ale jiný krahoty tam nebyly. Chápu, chtěla jsi mít ten zadek tam v tom. Přesně tak. Nedivím se. Co je tohleto, prosím? To je jako kdyby jsi šla... na tenis. V létě na náplavku. Jdu si prostě zahrát tenis. No, takže asi ne, no. Jinak jako kdyby si chtěl na ten tenis, tak zvolila velice dobré boty. Jo. A teda, co je teda blbý? Není to tady fakt uspůsobený pro ty kluky, nebo klučičí tváře. Jo, to oblečení mají sice hezký, ale mají tam prostě, já nevím, triko, svetr, tílko. Tím končíte jedny kalhoty a jedny kraťasy. Ale vůbec ty obličeje tam nejsou, tam máte snad jenom dva v podstatě uspůsobení na to. Oh. A to se mi líbí. To dám 4 hvězdičky jenom kvůli tomu červenému, protože to se k tomu vůbec nehodí, ale hezký. A mě vždyť vypadala skoro stejně, akorát jsem měla hucule místo podpatků. No. Ne, neboj. To. Tohle je asi nic, no. Tady se nám sekla slečna, ale vypadá to v celku vzadu dobře. Co chci říct, nevím co chci říct, takže pro ty kluky to není uspůsobení, což je škoda. Já doufám, že by to mohli třeba, by si všimli, že to lidi třeba hrajou nebo něco takového, že by to mohli jako uspůsobit. Protože dva obličeje, který vůbec jako ani na ty kluky jako moc nesedí, tak... Kdo je první? Kecáš! Hovno Iris, ona to byla Iris, to co jsem říkala, že už jednou dělala. A jako proč? Koukneš na mě, že jsem třeba první? Jo, viděla jsem, což vůbec jako nechápu. Venda jsem prostě je první, top, já jako. Jsem čtvrt. Vidíte, já tady povídám stories Iris a ona přesně to Iris byla. Dobrý, já jsem si chtěl udělat fotku, ale dík, že jsi to dala pryč, tak nic. Sorry, tak proč se vyfocám. No, tak sorry. No. Tak nebudeš mít žádnou fotku. Začíná nám další kolo a máme tady light colors. Světlé barvy. Světlý barvy. To všichni budou volat do bílý. No. Třetí budou do bílý. Víte co, teda, já jsem vůbec neskoušela tuhle tu dlouhou sukni. A v celku mě to mrzí, že jsem to ještě neskoušela. Ale právě to jdeme zkusit. Jdeme to zkusit.
možná by bylo i hezký tohle, takhle jako do světlou linky. Já to zase nechci všechno dávat jako do stejné barvy, to mi přijde pak jako škoda. To se vůbec nedivím. Cože? Co? Kdo tady má VIPčko? Nějakej Riley si koupil reálně VIPčko. A jako máš tam hezký outfity a přijde mi, že v tom VIPčku máš i jako, že se ti tam měněj, protože minule jsem do toho VIPčku a koukal, jako jestli náhodou, a bylo tam úplně něco jiného. Bylo tam úplně něco jiného, tak to je cool, teda pokud to tak fakt mají uspůsobený. Hmm, tak jo, taky to zaplať se, viď? No, tak to je jasný. No, to je takový teda no sviňárna trošku. Ale zatím to dělám hezky do světlý barvy, v podstatě takový jako lehonce modro-bílé. Ještě teda... Co ten Dan má na sobě? Pojď se nevím, Patrik, ale tady... pak se koukneme. Žlutý, no, protože to vypadá, jak kdyby měl, já nevím, polo pod prdu, no teď už ne, no. No, polo bylo to fakt divný. Prdu? No, bylo to fakt divný, no. Tak jako nevím, no, tím uvidíme, co je taková bílo-modrá. I když jako tahle kabelka... Já si ji tam nechám, protože je zajímavá tím, že má ten tmavý pruh, i když podle mě nešla změnit, jakože ještě jiná. Jo, jde změnit, podívejte, tak to změníme. Tak bychom tam mohli dát vlastně do té jo, takhle. Jo. Škoda, že ta kabelka není otočená, řečím to je tady, máte prostě to zapínání, což je škoda hrozná, ale nevadí. Jdeme dál, co bychom tam mohli dát, že bychom tam udělali takhle ještě bílou čelenku. Jo, to je hezký, to je moc hezký. Ještě to líčení bychom, tohle dej pryč, to líčení bychom mohli dát teda na světlou. A teda co mi přišlo, ale to je většinou i v klasickém Fashion Famousu, že hodně lidí vůbec nedělá vlastně to zadání, který tam má daný. Jo, to je pravda, no, to je úplně totálně na pěst. Že je hrozná škoda a já chci tu světlou pusou. Jo, přesně tohle to chci. Světlou pusou. Světlou pusu, oh můj bože, hej, tak teďka se mi hodně to líbí. Hodně tak. Se mi to líbí, jo, mně se to líbí to, co mám já na sobě, sice možná vede mi to zatí, ale na to se jde pes. Vezmeme si náušnice, které skoro teda sice nejsou vidět, ale to nevadí, máme aspoň doplníky. Dali jsme to teda do světlí, dala bych si i něco na krk, ale ne nic, jo, hele, takhle, ale do světle modrý, to dáme. Jo, tak to je dobrý, ještě jako ty oči, ježišmara, tak tohle, takhle lidi bych se klidně i oblíkla. Ježišmara, bych se... co to tady, tady má týpek na sobě nějaký, že, má, že ukazuje prsa. Co? No kde seš ty? Já, tady, no, pod tady. Za mnou. A co seš ty? Jo, ty seš tady. Tady, ten růžovej, vidíš to? Jak má ve prostřed to káčko. A jo. Zajímavý, pak se na to koukneme zblízka. Já nevím, dali byste k tomu ještě něco lidi? Já vůbec nevím, no. Vůbec nevím, jakože co ještě, jako brejle, to mi přijde jako moc, jako už takový jako přeplácený, čum to je. I když ono se to k tomu hodí, tak to asi nechám. Si teď jsem říkal, že to bude přeplácený, ale je to dobrý. Čum to je třeba Dan Norta, vole. Co je na tom kurde světlá barva? No. Tam není napsáno duha. To bych ještě pokoukal. Duha, ale ne. Ježišmane, kde máme tady, koho ještě, čekám, kde máme Iris, tady, Iris má taky světle modrobílý, můj bože, ten culík má teďka, vidím úplně Ariana Grande. Jak jinak, tak to je, tak to jsme kočandy. Já ještě furt vybírám poslední věci, teda. Jo. Jo, ještě nemám třeba botičky, tak to ještě taky tady no, nějaký podpatky. No, tak to podpatky. Bys měl doplnit, Vendo. No, stíhám zatím v cajku, ještě 27 sekund. Je tady hodně času na to, kolik je tady věcí, tak je tady fakt hodně času. Právě, to je na jednu stranu super, že mi přijde, že třeba v tom fashionu je úplně minimum času a tady to, úplně to tady v cajku. Je právě, že na to, kolik ten člověk musí toho proběhnout. Že to si budeme mít tam oblečení, holčičí, klučičí, strašně velkou místnost, vlasy, obličej, VIP zónu, doplňky a takhle, tak je toho tam hodně, je to pravda. Tady toho je málo, hodně času, ale zase je hezký, že si tady fakt můžete vybrat ty barvy, to se mi extrémně jako líbí. Jdem se na to vrhnout, tady máme, jako v celku tohle by se mi i líbilo. Je to všechno boty, světlý. Ty boty ne. Jo, ty boty se k tomu nehodí, no. A ty vlasy jsou jako jsou hezký. Ty boty jsou hrozný, kdyby byly aspoň teniský a celý bílý. Budiš. Ale to, jak tam byl ten doplněk hnědej, ten se dá přebarvit, tak je to vcelku škoda. Tohle se mi líbí, to je zajímavý. Je,
jako jo. Je to světlý. Splnila jo, jo. Zadání, splnila. Tady je moc hlavně důležitý. Moc ty kalhoty k tomu nejdou. Hej, je to celkem zajímavý. A jak tam i doplnila vlastně tu sukni, nebo takový ten přehoz, co většinou já jsem si dávala na něco jiného. Tohle je... Je tmavý. Tmavý. A to je reálně předělanej, co jsem měl já skoro. Jo, pravda. Pravda. Necháváme... A nemá obličej. Nechám jedničku. No. Nemá obličej a není světla. Takže vlastně tady je fajn, že můžeme hodnotit to. Splnila zadání? Nesplnila zadání. Tohle tady jdu já. Ahoj. Jako jo, světlý to je. Zadání si asi splním, ale myslím si, že by to mohlo být víc světlejší. Já jsem chtěla, aby to nebylo úplně světlý. Já jsem chtěl prostě, aby to byly taky jako lehké tóny. Takhle. Jo, jasný. Ježíš, Iris, ty máš ode mě 5, tohle je fakt boží. To se mi vůbec třeba nelíbí. Mně teda hrozně moc. Mně vůbec. Mně to přijde hrozný, sorry. Mně teda jo, protože už jsem to viděla jednou v jiný akci a bylo to tam trošku jiná barva daná, ale tady jdu já, takže na mě to taky zlatí. Vypadáš jak bába. Co jak mi k tomu jako řekneš? Bába. Vypadám no, fakt dobře. Jako bába, ty šedivý vlasy jsou hrozný. Oni jsou světle modrý. To není vůbec modrá. Ježiši Maria. Dobře no. Tady máme světlou růžovou. Tohle ten jako má VIPčko, jasný, ale na to jo. Dávám 4. Na to, že má VIPčko, tak vlastně má basic oblečení, který by mohlo být i normálně v klasický zóně, že... Jo. Bych čekala, že bych vybrala jako ty věci právě z toho novýho. Dané, tohle je hrozný. To je extrém, to je jak kdyby si vzal Harley Quinn. Jako, jo, něco na tom bude. Dané, ty máš nějaké choutky na Harley? Sorry, máš jednu hvězdičku. Ale máme jako žluťáska. Jo. Tohle se mi líbí. Tu žlutou bych dal víc do světlejší. Jo, trošku víc světla, ale hodně se mi to líbí. Jo, je to pěkný. Tohle je krásně světlý, taky monotónní, ale spíš jako holá kůže. To je to, jak jsem ti říkala, ty prsa, tam to káčko, chápeš, co to je? Co to já je, dávám prostě. 3 kvůli tomu, že se mi za prvý nelíbí ten obličej a za druhý, že vlastně skoro nemá nic na sobě, takže vlastně je celá světlá. Ten obličej není moc hezký, no to jo. Co to je? Nevím. A to je hezký šaty. Jak, jo, tak tohle je hezký, to bude z VIPčka, ale na mě teda moc přeplácený obličej, ale jinak hezký, jakože fakt hezký, i ty boty, tyhle ty boty jsou strašně hezký i v reálu, jo, ale moc hezký. Tady máme taky takovou hezkou světlou, ježíš, tak tohle bych úplně viděla takový na ten hezký letní den, kdy prostě se jdete s někým projít, nebo máte s někým schůzku, nebo takhle, tak tohle je fakt moc hezký. Ten klobouk. Randíčko. Jo, přesně tak. Přesně tak. Ano, máme tady Tomáše, zkoušel verzi klučičí, sice nemá obličej, vůbec se nedivím, tam žádná není. Jako světlej, jako... krom... Jako no. Jo, je světlej. Krom toho klobouku. Těch kalhot i klobouku. Dobře. Seš kluk, dávám ti 2. Je super, že se tady kluci chtěli taky připojit, nebo takhle, připojili se a vyzkoušeli to. Vedle je to se první, jako fakt hustý, jasný. Paráda. Dobrý, tyjo, hodně vendom, my máme se Iris stejně, tak to jsem velice ráda. A řekla bych, že tady bychom to mohli ukončit. Já doufám, že se vám to líbilo, nějaká inspirace zase. A možná příště bych zkusila už trošku jiný styl, přijde mi, že dělám furt to stejný, ale no to, prostě mně se to líbí, takže tak. A jo, prosím tě. My se uvidíme příště, mějte se krásně a čus. Čus.